se navíc, stále jste se udrželi na prvním místě. K tomu jste získali 3 body, takže 16 bodů a stále první místo. Jak to vidíš na konci sezóny? Teďka ještě budete hrát 2 zápasy proti Něvotímu a Dolanu. Teda v Dubu. Kolik myslíš, že urvete bodů? No, 6. Jo, takže to znamená, že přezimujete na prvním místě. Ano. Tak díky za rozhovor a čau. Čau.